Vítejte u podcastu Rohaté kostky, kde se vyprávíme příběhy, události a reálie ze světa Warhammer Age of Sigmar. Jmenuji se Dorach a jsem rád, že se tu opět shledáváme u další epizody se záhrobním tématem, kterým je frakce Nighthounds. S novou edicí tato frakce udeřila do komunitních řad silou blesku. Upřímně se tomu ani nedivím, jelikož jednoduše složitelné modely a zároveň skvěle vypadající modely, dobrá kombinace vlastností, kterým se těžko odolává. Řekneme si stručně, kdo Nine Hounds jsou a co je pro ně charakteristické. Příběhem jsou hodně zpětí s událostmi Soul Wars. Takže pokud jste tuto epizodu podcastu neslyšeli, tak doporučuji nejprve projet obecné informace o Soul Wars pro pochopení celkového kontextu. Nighthounds existovaly ještě předtím, než se tento kolosální konflikt udál. Byly to hmm, ojedinělé úkazy, které se proháněly nad zapomenutými pohřebišti či prokletými místy. Nicméně po událostech ve světě Shaiish se nyní vyskytují v mnohonásobně větším měřítku po celém Mortal Realms. Takže pojďme se tedy na to podívat. Ze vzdálených koutů světa šajiš se co si znepokojivého vzduch chladne, vše utichá, bouře smrti přichází. Duše zemřelých povstávají na povrch opět spatřit světlo světa, aby ho mohly jedním mocným švihem zhasnout. Slunce zastěňují zvláštní útvary, myhotající se na obloze. Z velkého mraku jsou následně poznat jednotlivé postavy, které připomínají kostry a jiné ostatky lidí a bytostí, které se dříve proháněly po tomto světě ve svých tělech. Na bojištích a pohřebištích se prohání stíny rozsévající smrt. Tyto přízraky se proslavily jako nighthounds, zatracené duše ze světa mrtvých, zmučené a znetvořené nagašovou magií a prohnilým životem, který vedle před svou smrtí. Jejich nenávist vůči všemu živému umocňuje zároveň jejich vlastní závist. Nikdo nechce být po smrti něčím otrokem a vykonávat jeho vůli, Nikdo nechce být mučen svým zjevem a znetvořením, nikdo nechce zakoušet nekonečnou beznaděj a utrpení, které se s dotyčným potáhne celou věčnost. Oni takový jsou a strhnou sebou každého, kdo jim přijde pod ruku. Prahnou po nových duších, nových příruscích, nových obětech. Jediným potěšením je sledovat, jak soupeřův v život pomalu vyhasíná a jeho duše pohlcena mocnou magií, která zajistí nekonečná muka v posmrtném životě Šájš pod vládou Nagaše. Nighthounds představují skutečný horor pro všechny živé obyvatele Mortal Realms. Byli vypuštěni do těchto světů pouze za jediným hlavním účelem lovit živé a ničit život samotný. Za nimi nezůstává nic, než mrtvá pustina s rozsekanými těly ale i oni byli kdysi žijícími bytostmi. Smrt byla obrazem věčného klidu a odpočinku, což se později ukázalo, že nic nemůže být dál od pravdy. Jejich duše v podzemních světech šájiš zažili díky Nagašově vlivu doslova posmrtné peklo. Násilím z nich byla vejmuta svobodná vůle, lidství, radosti, vášně i jakékoliv jiné pozitivní vlastnosti. Nezbylo nic jiného, než projektovaný hněv, Sebelítost, žal, hořkost a závist. Někteří jedinci s ironií osudu žijí svůj prohnilý život i po smrti. Mluvíme tedy o vrazích, katech nebo krutých válečnicích bez litování. Chuť zabíjet se pouze prohlubuje, stejně jako všechny ostatní špatné vlastnosti. O nic lépe na tom nejsou jinak poctiví lidé, ba i lidé vznešených povolání. Všichni do jednoho jsou nuceni zabíjet. Ani jeden z nich neví, čím si takový osud zasloužili a proto sobecky trestají všechny, které takový osud nepotkal. Vždy, když se podívají do očí živému tvorovi, tak cítí hněv, protože vidí tu živoucí jiskru, kterou oni už nemají a zároveň jim bolestně připomínají to, kým jsou teď. Nagašova sobeckost, touha pomoci a zlovůle tak vytvořila armádu jedněch z nejkrutějších a nejobávanějších hrozeb Mortal Realms a s každou polapenou duší se stále rozšiřuje. Stejně jako jiné entity v duchovní formě, většina nemá žádná omezení ze strany tělesné schránky. Necítí únavu, nic pro ně není dostatečně bytelnou překážkou, najdou si cestu do každého místa, kde dlí zbytky života, které nestačily zničit. Pouze ti nejstatečnější a mentálně otužilí válečníci se mohou postavit proti vlně samotné smrti. Nicméně jejich kosy, meče a jiné čepele dokáží snadno projít zbrojí a zasadit poslední úder přímo do protivníkova srdce. Neútočí ovšem pouze duchové zemřelých, nýbrž často i samotní zemřelí. Jejich ostatky jsou stále silným poutem pro duši, která kdysi obývala jinak silné a funkční tělo. Nyní vstává z hrobů to, co z nich za ta léta zbylo, Staré, zaprášené a červy už dávno olezlé kosti září matným světlem, které značí magické okovy připoutané k armádám mrtvých. Vesnice a města jsou často masakrovány svými původními obyvateli. Někteří kdysi pomáhali prosperujícímu městu, zakládali v nich rodiny a žili v nich míru milovné životy. Stává se, že vlastní příbuzní pozabíjí zbytky své rodiny, zesnulí vojáci vraždí své pány a děti své rodiče či naopak. Dokonce i si velcí vojevůdci a generálové povstávají a vedou smrtonosné výpady do bezbraných osad. Ať už dotyčného pojela historie k čemukoliv, nezáleželo na tom. Všichni tvořili první velkou vlnu v nové Soul Wars éře, která měla rozšířit Nagašův vliv. Vše odstartovala obrovská vlna mocné magie známé také jako Necroquake, která se uvolnila z pyramidy sestavené z magických šajšských písků, Taková síla se rozlela do všech koutů Mortal Realms a na různých místech tak začala četná povstání mrtvých. Přízraky řitící se ruinami na kostěných ořích jsou rytíři smrti, kteří kdysi bývali vojevůdci a velitelé svých pluků odporující Nagašovým silám. Je ironí osudu, že se nakonec přidali k těm, proti kterým bojovali za každou cenu. Ačkoliv Nagaš více obdaroval ty, ve kterých i v době nejvyšší nouze zůstal zárodek zla v podobách zrady a intrik proti svým nadřízeným. Válka přináší i mnoho příležitostí pro hrdinství, kdy jednotlivci mohou prokázat, co v nich doopravdy je. Ne každému se však tak poštěstí a ne každý pak nahlíží na své spolubojovníky jako na hrdiny. Závist, žárlivost a pohrdání jsou pak největšími slabinami proti silám smrti. A tak se rodí zrádci, kterými jsou nabízena vysoká místa na druhé straně barikády. Nagaž z nich dělá temné rytíře, jejichž závist hněv, ale také sebepohrdání z toho, co se z nich nakonec stalo, je žene ku proti silám všeho živého. Pro tyto duše už není cesty zpět a jsou navěky odsouzeny k neustálému pocitu zrady, zatracení a nenávisti. Jsou známí jako Knights of Shrouds. Jak už bylo řečeno, do řad Nighthounds často vstupují kriminálníci, vrazi, podvodníci, zrádci nebo jiné duše, které se jakýmkoliv způsobem prohřešily za působení svého života. Podle toho, jak moc vážný prohřešek to byl, bude následně vypadat jeho stvárnění. Největší hordu tvoří tzv. Chain Resp Horde, která je tvořena velkým uskupením menších duší takovýchto zločinců. V čele takových hord stojí vůdce se svícnem, vyzařující oheň temné magie. Za ním se řinou masy nešťastníků, kteří věří, že dosažením tohoto světla jim pomůže k vysvobození z jejich okovů a nekonečného spirituálního pekla. Vše, co jim skříží cestu, je nemilosrdně zničeno, aby tak mohli dále jít vstříc ke své pomyslné spáse. Toto šílenství je byčuje k neúnosnému a neustálému vzteku, násilí, frustraci a hněvu. Nazelenalá aura kolem armády mrtvých, šíří zoufalství a beznaději, jelikož málo kdo se dokáže ubránit pochodu samotné smrti. Říká se také, že v záři tohoto světla můžete z menší části pocítit žal a smutek těch, kteří se právě valí proti vám. Jedním z velkých lídrů těchto armád smrti je velká a mocná Lady Olinder, znášející se nad hordami ve svých roztrhaných svatebních šatech s ornamentovanou korunou. Aby mohla být vzkříšena, bylo zapotřebí obrovské množství magie. Povstala z hrobky jako samotné stělesnění zoufalství, hořkosti a smutku, protože takové pocity často zakoušela ve svém životě. Říká se jí proto také Mortarch of Grief. Možná i proto, že díky její magické auře cítí veškeré melancholie, mizérie a trápení všech Mortal Realms obyvatel. Nicméně takovéto vnímané pocity ostatních jí v podstatě posilují a dodávají jí sílu, kterou následně přetransformuje do zhubných vln černé magie. Její samotná přítomnost je natolik mocná a devastující, že i ti nejmocnější vojevůdci a hrdinové před ní pokleknou, utopeni ve své vlastní beznaději. Ten, kdo vzdoruje jejím vlivům natolik, že se ještě pokusí o odpor, tak pozná, co je to skutečný strach ze smrti. Lady se k němu něžně přiblíží a sejme svůj svatební závoj, aby odkryl svou pravou tvář. Nikdo ještě nedokázal popsat, co pod závojem viděl protože není nikdo, kdo by o tom mohl vyprávět. Kolem ní poletují její společnice, známé též jako Banshees, které svým vřízkotem nepůsobí o moc méně útrap než samotná královna zármutku. Aby kontrola nad armádami byla posilněna, rozhodl se Nagaš vedle královny Lady Olander dosadit i krále. Tím králem byl Kurdos Valentian, který svými bosnostmi perfektně zapadl do chybějící pozice. Kurdos byl za svého života králem toužícím pomoci po vládě a udělal proto cokoliv, aby ji mohl posílit. Dával vraždit své přátele i nepřátele, spolčoval a zrazoval své protivníky a zavraždil své vlastní bratry. Pouze za účelem posílení své moci se dostal na trůn. V momentě, kdy si nasadil korunu, kterou sejmul z hlavy mrtvého bratra, Nagaš uchvátil jeho duši. Zajímavé je, že Kurdos přijal za svého boha a potrana mocného Sigmara. O Nagašovi neměl ani potuchy. O to více po něm Nagaš toužil. Poté, co si vzal jeho duši, proklal ho velice důmyslnou kledbou, protože celý život toužil pomoci, je teď odsouzen poslouchat Lady Olinder na slovo a být králem pouze formálně bez příslušných privilegií. Kurdos tak místo své vlády nad mrtvými je vázán poslušností vůči své královně, což jeho osobně nesmírně frustruje a drásá k nepříčetnosti. Svým armádám může velet pouze, pokud je mu to dovoleno a pokud se pokusí promluvit nebo byt jen o jeden rozkaz více, z jeho úzce vysype jen prach. Tím se jeho touha po vládě a utělováním rozkazů ještě více prohloubila a je odsouzen navěky věky topice v nesplnitelných snech o své moci. Mezi armádami smrti se pochmurně vznáší prazvláštní duchové, kteří za sebou táhnou velké zámky, okovy a svazky klíčů. Jsou to ti, kteří uvězní polapené duše a připoutají je svými okovy k hordám mrtvých, aby tak slepě a naprosto oddaně poslouchali rozkazy svých pánů. Nagaštím tak zajistil, aby nikdo neunikl z jeho moci a zařídil si tak řád ve svých hordách rozuřených poddaných. A tak kráčí vlna smrti skrz Mortal Realms a seberou každého, kdo se jim postaví do cesty. Nastává éra Soul Wars, doba, ve které si nikdo nemůže být jistý zítřkem, protože jak se dá efektivně ubránit proti samotné smrti. Obzvláště v dobách, kdy smrt často kráčí vstříc nám samotným. To bychom měli hrubý úvod do frakce Nighthounds. Pro fanoušky Death Alliance je to téměř neodolatelný přírůstek do své armády modelů. Musím se přiznat, že sám jsem nad tím uvažoval, když jsem držel Soul z krabici, že bych je začal hrát. Nicméně jsem zůstal věrný chaosu a další armáda by byla pouze další hrstka věčně nenabarvených modelů. To by bylo k dnešnímu podcastu vše. Pokud byste chtěli zanechat komentář, poznámku nebo jakoukoliv připomínku, stačí napsat na e-mail, který je v popisku epizody, na Discord, kde pravidelně jsem, nebo se ozvat na nově zavedenou facebookovou stránku Rohaté kostky. Epizody jsou není volně stažitelné, tudíž můžete poslouchat i na místech, kde nemáte zrovna přístup k internetu. Tenhle kanál podpoříte tak, že ho budete sdílet na různých sociálních sítích, říkat o něm ostatním zájemcům o Warhammer a tak dále. Já vám tímto moc krát děkuji za pozornost a uvidíme se u další epizody rohaté kostky. Mějte se hezky a nechcou vám bohové kostek naklonění.